Na začátku to byl celkem šarmantní chlap, uměl zapůsobit, ale celou tu dobu si vás omotával kolem prstu. V jednu chvíli vás vychvaloval do nebes, jak jste pro něj nepostradatelná a v té další vás pak vydíral. Jsme věděli, co na něm je, už jsme si to stáhli dřív. Je normální, že vaše dcera má vypnutý mobil? Nevím, tak obvykle volá ona nám, ne my jí. Jako žádná snaha, žádná motivace. A ty tréninky, jo, ty si tady tak jenom přišla odjezdit, jako kdyby, já nevím, si šla zabrusit někam na rybník. No. To jsem si koupila pro sebe. Jsem netušila, že od rána vyžáhnete celou flašku. Takže já vidím, že si vystačíte úplně v pohodě sám. Jo, takže já jdu. Nazdar. Paní Hromádková, kapitán Beran, kriminální policie. Kde je Ela? Co se jí stalo? Je nám to moc líto, ale vaši dceru našli oběšenou. Nebojte, nechci, abyste mi řešil manželskou krizi, tu si vyřeším sama. Ale okopírovala jsem všechny smlouvy, které manžel uzavřel ještě s docentem Hudcem. Tady jsou. Doufám, že u vás budou v bezpečí. Tak pochybuju, že se to dá ověřit. Těžko odváděli zdravotní nebo sociální pojištění, že? Víte, jaký to je, když něco chcete, víc než cokoliv jinýho, ale prostě to mít nemůžete. Tak já to dorovnám zase. Vy mi to pak dáte později, že jo, šéfe? Ano, Marcelo? Ale my ještě nemůžeme volit, nám nebylo 18. Tak proč do prdele vypadáte tak dospěle? To už je trošku moc, pane inženýre, Ty ne? nás v píči, ty čuráku. Dobře, takže přátelé, zpět na plác, rozjedeme to ještě jednou a pořádně se do toho opřeme. Čas běží. Zabili on. Tak kdybyste měla čas, tak se za ním zastavte. Říkal, že vás moc rád uvidí. Já jsem tam volala. Bylo to do soukromého bytu a ten chlap, co to zvedl, byl hrozně nepříjemný. Ty seš teď atestovaná doktorka se zvláštním výcvikem. Ty můžeš jít pracovat úplně kamkoliv. Moc tomu teda nerozumím. Jste zaměstnaná nebo jste bez práce? Když jsme se spolu dívali na ten východ slunce, viď, tak to už tam teda s náma určitě nebyla. Tobíku, ty jsi mě hrozně vyděsil. Nemůžeš se tady takhle zamykat. Dobrý den. Viděla jsem vás oknem. Pojďte, já provedu vás. Pozor. Naschledanou. Jo, ten je z Máchové výslechovně. Kde žije? Ve výslechovně? Já se prostě v galerii nechci koukat na hnusný lidi, no.